a nebo jako jenom nějaký speciální konkurent, bude jako remake nebo remaster mého úplně prvního konkurentu. Řekl jsem si, že konkurent se posunul a že ten první konkurent by si zasloužil trošku přidat. Já doufám, že to bude lepší než to první konkurent, kdyby takový ochrán. Špatný, ale chápeme. Ještě chci zmínit, že konkurent byla docela dlouhý, takže jsem se chtěl do konkurentu dávat kapitoly, takže teďka když najedete na timelineu, tak byste měli mít na timeline řešit kapitoly třeba mafie a tak dále. Nemusíte proklikat video, nemusíte se najedívat celý, jenom si najdete jako kapitolu, která vás zajímá. Takže já doufám, že si video užijete a řeknu čau. Studio bylo založeno v roce 1997 Petrem Bochoskou a Janem Kunderou v Brně. V roce 1997 vyšla první hra Revolution a o 2 roky později vydali úspěšnou akci Hidden Dangerous. V roce 2002 vyšla další hra a právě ten další pokyn zapříčinil celosvětový úspěch našeho tuzemského studia. Tou hrou byla legendární Mafia. Nakonec pracoval jako závodní designer Daniel Bára. Taková si zasloužila titul nejlepší české hry vůbec. A zde se začal psát příběh naší milované Mafie. Píše se rok 1999 a povídají úspěšné hry Hidden Dangerous se studio rozmýšlí, co dál. V tu chvíli přichází tehdy mladý a nápadně překypující Darvára, který do téhle doby ve filmě zastává pozici grafika. Daruje je svou vizi, vytvoří mafiánskou městskou reakci z třetí osoby, což do té doby ještě nikdo neudělal. V týmu se nápad líbil, i přesto, že mnozí pochybovali, že tak ambiciózní hra bude možná vytvořit. Projekt dostala zelenou a dostala název Mafia. Hra se zprvu dělala na engine ze hry Hidden Dangerous, ale ten se později ukázal jako nedostačující pro tak velkou hru. A tak si v Illusion museli vytvořit nový. Ten pojmenovali LS3D. Dneska, aby jízdní model byl reálný, aby se po městě dalo dělat spoustu věcí. Bohužel v tu dobu bylo omezení hlavně v hardwareu a tak se tím musel spokojit s propracovaným blížním modelem a menšími ambicemi. Hra i přes tyto menší problémy 29. srpna 2002 vychází pro PC a u nás slavil nemalý úspěch.
Bohužel rok před vydáním Mafie vyšel Reláky, které Mafii v určitých chvílích dosti zastínilo. Avšak příběh chudého taxikáře Tommyho, který se k Mafii dostal jako slepý houslím právě kvůli techniku, následně jeho růst velké kariéry si získává srdce mnoha hráčů po celém světě díky skvělému scénáři a filmovosti. Hra vyšla i pro konzole Xbox a PlayStation 2 v roce 2004. Porty byly po grafické stránce okřeslé oproti PC verzi, jelikož hardware konzoly v tu dobu byly ještě víc omezující než PC a neobsahovaly český dubbing a extrémní jízdu. Za to obsahovaly závodní mod, který lze spustit v menu hry. Máme tu rok 2007 a na povrch se začal proslýchat, že se chystá pokračování úspěšné hry Mafia. Mafia 2 byla oznámena v srpnu roku 2007. Dar měl z Mafii 2 velké plány a vypadalo to, že vydání, které bylo stanoveno na rok 2009, bude velkolepé. Původně se však počítalo s rychlým vydáním Mafie 2 ještě na stařičkém LS3D Engine. Avšak ten s prodlužujícím se vývojem zastal a tak Eugene Softworks rozhodlo použít engine Renderware. Postupem vývoje avšak EA odkoupilo engine, který do té doby hru pohájel, a tak Eugene byli nuceni si udělat vlastní engine, který pojmenovali Eugene Engine. A aby tohle bylo málo, v tuhle dobu vyšly nové konzole, a to Xbox 360 a PlayStation 3. Nedávalo smysl vydat hru na starou generaci, a tak se musel opět začít prakticky od nuly. Jak se projekt zvětšoval, finance mizely v nedohlednu. Firmu Eugene Softworks koupilo 2K Games a začalo do projektu sypat nemalé peníze. Studio přejmenovalo na 2K Czech a vše vypadalo nádherně. Jenomže stanovili datum vydání, které se díky vyskytlým problémům odložilo na rok 2010, neúplně blížilo, tudíž nezbylo nic jiného, než začít škrtat. A to ve velkém. To se samozřejmě nelíbilo taky komisérie Darovi. Šušká se, že jeho odchod v roce 2009 měl více faktorů, ale hlavní důvod zřejmě je to, že Turkey do projektu Darovi strašně keselo a tak se stalo, že to, co jsme dostali jako finální produkt v roce 2010, bylo jen zlomek toho, co by mělo být. I přesto si ale hra odnesla cenu Česká hra roku 2010. Mafia 2 dostala celkem 9 DLC.
z jehož šest jsou jako španělské roboty a 3 DLC jsou příběhové. A to Groma Robotů, Zara Grimmiho a Grimmiho Vendetta. Bohužel DLC dopadla katastrofálně. Skoro žádné filmečky úkoly se opakují a je vidět, že všechny DLC byly vytvořeny jenom proto, aby se zračky vyližovaly ještě víc peněz. Nebylo o tom, že se skládají víceméně z věcí či aktivit, které již měly být v původní hře jako vedlejší mise. K Mafii 2 vyšla i mobilní verze, která byla vydána v srpnu 2010 pro telefony s Java systémem. Dnes už nedostupná Mafia 2 Mobile nabízela nový příběh, který se točil kolem Marka Rusettiho. Příběh se skládal ze 14 kapitol, které obsahovaly krádeže, vraždy, jízdu autem a podobně. Autory hry jsou Connect, Two Media a Twistbox Entertainment. Distributorem bylo dnes už zajistý Oasis Mobile a celá hra byla pouze v angličtině. Málo kdo ví, že scénář a skripta k Mafii 3 napsal samotný Dan Vávra, avšak po neshodách s vedením při vývoji dvojky tyto listy papíru zůstaly v Danových šuplíku. Víme, že se mělo jednat o něco zcela jiného, než jsme doposud byli zvyklí. Dan totiž prohradil v rozhovorech, že jeho Mafia 3 se měla zaměřit na oboustranný pohled mince. Měli jsme hrát za obě strany, jak mafiány, tak policii. Hráč prakticky měl spáchat zločin, který následně vyšetřoval, ale vůbec nevěděl, kdo ho udělal. Doteď nechápu, jak to mělo fungovat, ale jak znám Dana, určitě by to byla revoluční mechanika. Bohužel, této Mafie jsme se nedostali. Od vydání Mafie 2 uběhlo pár let a po další Mafii ani stopa. Ukázalo se totiž, že Zuckerberg přece jen pracovalo na třetím pokračování, ale vývoj se opět potýkal s velkými problémy. Tvůrce nebylo spokojeno s tím, jak projekt zapáckává znovu a znovu a opakuje se prakticky stejný scénář jako u Mafie 2. Na začátku roku 2014 bylo pražské studio téměř zavřeno. Z těchto důvodů se celý projekt přesunul do Ameriky a kompletně byl restartován. K projektu bylo dosazeno nové studio, z kterého se později vyklubalo Hangar Krás. Cíl byl opět vytvořit konkurenceschopný projekt pro GTA. Část lidí z Turkejček
přišlo se rok Harachiast. Chrast se jich odtrhlo do mrchých studií a Chrast chtěl opět pomáhat Darovi na jeho chirurgickou RPG. Hrál běžel opět na hodně modifikovaném Ilge Egiu. Pod takovou Harachiast zvykl úplně rychlejího, než byli fanoušci zvyklí. Otevřený svět, který však byl plný špatně udělaných misí. Špatných z důvodu toho, že se opakovaly. Mapa byla největší, co se zažila, a život ve hře byl skvělý. Ale i přesto zmizela realita pomířovou dílu a to značně možná spíše uškodilo. V lednu 2015 se začal na světlo světla probíhat jeden důkaz za druhým. Nejdříve zkazil od představitele vytlaskalenci, který lákal na něco velkého ohledně mafie. Ona velká věc byla představena 28. června, kdy se hra oznámila a o týden později na Gamescomu byla k zhlédnutí plný příběhový trailer a část gameplay. A konečně 7. října 2016 nastal den, kdy Mafie 3 vyšla. Pro PC, Xbox One a PS4. Hra jako taková není špatná i přes technické počáteční problémy si udržel průměrné hodnocení, avšak u českých hráčů díl propadl na samé dno. Nejen zlý technický stav, který trvá sem tam dohled, ale hlavně absence českého dubbingu zamrzla spousty fanoušků. Avšak kolem a kolem Mafie 3 je průměrná gangsterka, která má své kvality a stojí za zahrání. Postupem času až do roku 2017 vycházejí příběhové DLC, které měly větší potenciál než samotná hra. Avšak reputaci to nějak neřešilo. Po těchto DLC se opět série na pár odmlčela a budoucnost značky po průměrných recenzích byla nejistá. Mafia 3 Riders byla mobilní hra pro iOS a Android, vyvinutá společností Cat Daddy Games a vydána společností 2K Games. Hra byla vydána spolu s Mafia 3. Hra měla kvalitní systém a gameplayově to byla klasická kvalitní tahovka, kdy jednou tahujete mi a jednou uměla inteligence. Hra neměla moc úspěch a já donedávna ani nevěděl, že něco takového existuje. Bohužel technickost si již na telefonu nezahrajete, jelikož 7. března 2019 byla stažena ze všech obchodů. Po dosti spáchané Mafii 3
Incluso Europa, República Hawaii. A množí hráči si mysleli, že mafiáři sérii definitivně pohřbila. Avšak o 3 roky později od vydání mafiáři smyslila fanouškům naděje. V roce 2019 se začalo okolo mafie zase šuškat. Nejvyšší rozruch pak rozpoutalo obnovení ochranných známek na značku Mafia a ohodnocení věkového doporučení pro Mafii 2 definitivní edici. Všichni si však mysleli, že jde jen o obnovení značky, aby 2K neztratilo práva na značku. Avšak vše vypadalo jen o 6 roku, když se ukázalo, že Mafie 1 k 18letému výročí dostane kompletní remake. Zpráva o předávce prvního dílu vzbudila velkou pozornost a dokonce do českých poboček Hanachiast přilákala vývojáře, kteří pracovali na první Mafii. Na remakeu se pracovalo přibližně 2 roky. Vývoj byl opravdu rychlý a svížný. Během tak krátké doby se povedlo na základech Mafie 3, který stále částečně upraveném Unreal Engineu, vytvořit skvělou předávku starické Mafie. Spoustu let se tradovalo, že tak starou hru a její mechaniky nelze remasterovat, avšak čeští vývojáři z Hanachiast ukázali, že když do vývoje dají srdíčko, tak vznikne nejen dokonalá, ale úžasná hra, která sérii Mafia opět vdechne život. Mimochodem, vývojáři potvrdili, že pro většinu z nich to byla srdcová záležitost. A tak s jedním odkladem vydání vyšla Mafie Definitive Edition. Mafia 2 je Mafia 3 Definitive Edition. Byla vydána 19. května 2020. Je součástí Mafia Trilogy. Bohužel už se nesetkal s takovým ohlasem jako jednička. Důvod byl pochybné bugy, chyby v obličejové mimice a celkově celý remaster působí zvláštně. K 20letému výročí první Mafie, tedy 4. října 2022, vyšel artbook série Mafia s názvem Art of Mafia, o který se zasloužil herní obchod X-Zone. V knize najdeme rozhovory s vývojáři všech mafií, od původní jedničky po definitivní edici a poznaky všech let vývoje této série. Sepsané Kristinou Stulkovou. Ve zkratce Art of Mafia je hodnotný kousek do rodiny Mafia. A fanoušek by si
neměl nechat ujít.